Ahoj, takže vítejte u naší první video odpovědi ze stránky Koně a vše okolo nich. Já jsem adminka Pája a tohle adminka Veru. Takže dneska jsme se rozhodli, že vám uděláme naší první video odpověď. Vzhledem k tomu, že jste se nás neptali na žádné otázky, tak jsme udělali takovou předčasnou, abyste věděli, co to obnáší. Abyste se jakoby nebáli prostě se zeptat. A můžete se nás ptát třeba, jaký máme nejradši plemeno, jaké styl jezdíme, to vám teď nebudu říkat, abyste se měli právě na co ptát. Nebo třeba, jestli máte nějakou špatnou zkušenost s koněm, že vám třeba nezvedá nohy nebo kouše, tak se nás klidně můžete zeptat z vlastních zkušeností, hlavně adminka Veru, ví jak na to. No jinak bychom vám chtěli říct, že jestli se nás budete ptát nebo nám různě lajkovat videa nebo nějak tak budeme moc rádi. A vlastně budeme vám videa dávat sem na YouTube, vždycky vám to dáme na stránku. Jestli jakoby si nás chcete zeptat ještě na něco, tak já jsem na Facebooku na stránce adminka Pája a Verča má stránku adminka Veru. Tam se nás můžete ptát na nějaký jakoby jiný věci, jestli třeba nechcete dělat video odpověď, tak se nás zeptejte, klidně tam jenom do zpráv nám napište, jo? Jo, a my vám určitě rádi odpovíme. Takže, no, ještě jsem chtěla říct, příští video, jestli teda jakoby můžete, prostě ptejte se, v pohodě, budeme moc rádi. Je to naše první video, tady to. Takže jestli nebudete spokojení, tak nás omluvte, napište nám klidně, že jako nejste spokojení, my si to pokusíme změnit. A jestli se vám to bude líbit, tak naopak nám napište na stránku, protože budeme moc rádi. Tak jinak už se těšíme u další video odpovědi a určitě se nás ptejte. Tak a jestli byste se ještě, a kdybyste se ještě nezeptali, tak bychom taky jakoby možná natočili a zase vám to tam dali, no, ale určitě budeme moc rádi, když nám teda jakoby napíšete nějaký komentář na nějakou otázku, jo? Tak jo. Tak jo. To Ahoj. Ahoj. Ahoj.